Kam jdete? Ještě pro další auto. Jo, tak jdem. Pojď ještě jedno. Čo, jak ho nanočíte výcvik? Dobré? Mám z toho hlad. Je to tak. Aha. Dobré to bylo. Dal bych si být. Ale mohlo toho být víc, jakoby, jako chápu, že intenzivnější možná. A já chápu, že to jako dvě hodiny je dost, no, tak to zjistí spoje. Takže příště akorát. Vy vytáhne něco jiného, než je Viktorka, jak je legenda. Můžete vystupovat. Okay. A nevytahujte hlavně nějaký něco z Kalhota, tak? Let's go! To se vytahoval já to černý, vole. Roky 12 před jednotku, jezdíte z Palatu 1050, to můžete vám ještě druhý kolega na dvěsta. Haló. Co se stalo? Byl asi 1070, kolega jim vletěl do té trasy a tam budou. Pojď pozrat druhého kolegu. A jich je tam víc. V druhém autě, myslím. Ty vole, oni jsou tam až. Zdravíčko, to vy jste hlasili, či do toho hlasil teraz? Jo, dobrý, dobrý. Má límec a snažil se to probudit, nepodařilo se mi to. Co se to stalo, poprosím, aby jsem věděl. Bouračka, zoberte skupa, prosím vás. Jasné, zoberte skupa nositka. Tady má máte, jo. Osoba pas, či... Vypadá to, že má pas. Vozidlo je zamknuté, či nevětším? Dobré. Na minou frekvenci. Koupejte dva na nějakou volnou kolegyňu. Ano. Říká vám něco vysílačka? Jsem na vysílačce teď, ano. No, teď už jo, vidíte. Ano, no, já jsem hlavně byl na té 1.5 a pak tam byla nehoda velká, já jsem pomáhal, já jsem neměl čas to řešit, popravdě, pane. Rozumím. Selekte přelítnou, jdeme na patrolu. Dobře. Červená, frajer. Si aspoň čekneme, jestli má ten řidičák, to je ten stejný, podle mě. I když možná červený, který jezdí. Clear, closing. Front, away. Paramina 10-11, červený. Dobrý den, pane řidiči. Opravím. Dobrý, dobrý, poprosím vás. Pravím, doklady, pravím. Řidičský průkaz a vaši identifikační kartu. No, surfer, jak to mám vzít, já nic nemám. Jak nemáte doklady? No, nemám řidičský průkaz. A občanku vaši? No, mám. No tak dejte občanku. Já se nechci. Dejte mi váš občanský průkaz, pokud se nebudete chtít. Adam 1080, červený otáč, je strobě revenue, že Adam 1030. Jdeme, jdeme, jdeme. Nechtěl dát občanku. Legend Square, postal 8175. Začíme doprava, jedeme northbound. Mám to hlásit? Určitě můžete. Vozidlo zastavuje, jsme na Elgin Eve, couvá do nás, otáčí se. Pokračujeme v 1080, Elgin Eve, aktuální postal 8035. Dělají turn. Vracíme se zpátky směr hlavní garáže, potřebujeme 10.32. Takže se najít dvě minuty. Pojedeme open farm, je to furt úplně jako no. Vozidlo stále pokračuje rovně po Elgin Eve. Směrujeme, odbačíme směr doprava kolem. Aktuálně postav... že se jedná o kamion, jo? Jo, jedná se o červený kamion, ano. Odbačíme doprava zase Adam Elpin Boulevard. Aktuální postal 8154.
Do jednoho narazí, do jednoho srazí. Dělám open fire, je to úplně jedno. Opět učujeme doprava. Aktuálně směřujeme na východ. Zase se vracíme k PDMku. Pokračujeme rovně směr downtown. Odbočuje doprava, opět zase doprava, projíždíme kolem staveniště. Opět doprava, stále projíždíme dokola kolem staveniště u PDMka. Tak by se hodil dírka, ty vole. No teď by se hodili ty, teď by se hodili ty spajky. Vlastně. Vyjíždíme na staveniště. Je to fulka, povedu open fire. Vozidlo zastavuje, řidič vystupuje, je to 1070. Hop! Žebřík, lezel na žebřík. Na který žebřík? To tak lezel na ten žlutej žebřík. Jednotky, zajistěte staveniště, všechny východy ideálně. Tady 10, to tak se nachází na tom žlutém jeřábu. To píči. Lincoln 18 lezl nahoru. Odbyšli se na výjedu. Čára se na Mahony, hoj. Lezl to nahoru nebo tam je nějaká další oblast? Lezl nahoru stále. Suspekt se nachází přede mnou o jedno patro výše. Ten pohled lezl za váma, abyste tam byl. Kam to je 15-8? Stůj! Stůj! Slez dolů! Tak to je debil, tam jako jak uteče. Lincoln 18 osoba stále pokračuje nahoru. Aha. Lincoln 18 osoba stále pokračuje nahoru. Slez dolů! Slez dolů! Lincoln 18 osoba stále pokračuje výš a výš. Si dám pozor na to. Ty vole, já mám shift, já můžu lézt rychlejc, vole. Kde je? Tam je. Nekoukej dolů. Nekoukej dolů. Ty vždycky koukej dolů. Kámoš, jak... Ty pičo, tady jsem snad ještě nebyl, vole. Hej, zastav se! Kurva. Do piči. Je tady osoba zajištěná, spadl ze žebříku. Zdravé. Ty vole, jak ho dostaneme dolů, do piči. To je tak vymrdané. Hej. Máme padák? Nevím, ale bych musel asi volat tyhle z fire department, nebo já nevím, ty. Já bych mu dal padák a hodil ho dolů. To je v prděli, nekoukejte dolů hlavně, ty vado, maho, nahody, jak, bary, pozor! Kurva! Pivo! Tu si děláte prdel, tady už nalezu nikdy, vole, radši čekám na hasiče příště. Jedna osoba zraněná ve
potřeba 1052 na místo 1053. To je v prděli, vole, co budeme jako dělat? Vole, nekoukejte dolů. Nekoukejte dolů. Vemte mi toho, vemte mi z kapsičky to, co tam mám, nějaký základní jako i fuck, ale nic moc velkýho. A si se na ní podívejte, ty vole, ten je úplně domrdený jak síračky, ty vole. To je úplně v píči, ty vole, zalejte místní hasiče, zalejte všechno, vole, pošlo do prdele, vole, já dáj, to nejvíc nebudu. One minute later. A teď to bude v prdeli úplně. Jakoby, co já mám zde? Yellow lemon tree.